100 minút tých najkrajších piesní od Františka a Vojtu Nedviedovcov si vypočulo početné publikum v Hriňovej. Rozhovor otca so synom cez skladby, ktoré poznajú takmer všetky generácie. Kúsok z folku či country nájdeme v tramskej hudbe, ktorú títo interpreti produkujú. Já jsem vlastně byl od malička vychovávaný po Tremsku. Ne, že bych jezdil na čundry, jak se říká, to ne, ale měli jsme chatu v takový osadě, kde byli vlastně trampové, kteří se tam usídlili. A už můj otec tam jezdil od nějakých svých mladých let, takže to má velkou tradici a ten mě vlastně, nebo mě přived, jak by to nasměroval na to, že jsem začal dělat tuhle muziku. Nedviedovci s kapelou odohrali svoje najväčšie hity ako Kočovní herci, Skládanka, Rúže z papíru, no najväčší úspech zožali pri piesni Banská Bystrica. Na Banskou Bystrici je noc a lidem, co pospíchají spát, vůní stromů voní dět. Jak miloval Pán Bůh tenhle kraj, když takovou krásu mohl dát, oklopit horou pláče spát. František spolu so svojím synom Vojtom vytvorili koncertný tandem, ktorý mal nadviazať na úspešnú nedviedovskú éru. Po Slovensku koncertujú už dlhší čas. V rámci turné po Slovensku, ako hodnotíte slovenské publikum? Úžasný, skvělý, výborný. Ne, opravdu musím říct, že zatím všechny koncerty, tak ono celkově na tom Slovensku, když hrajeme, tak ty lidi jsou opravdu strašně vděční za to, že tady hrajeme, dávají to najevo. Na konci koncertu si stoupnou, vždycky tleskají ve stoje, což je pro nás vlastně největší odměna. Takže my jsme tady strašně rádi. Franta s Vojtom pomedzi piesne bavili publikum svojim humorom a vytvorili príjemnú atmosféru v Hriňovskom kultúrnom dome. Diváci Nedviedovcov nenechali spievať dlho samých a počas večera im pomáhali svojimi hlasmi. Můj největší cíl je, abych co nejdýl vydržel zpívat a hrát. Pokusit se občas i složit nějakou písničku, pokud mi to ještě moje hlava dovolí. Zatím jí mám v pořádku, takže zatím jenom čekám na ten správný moment, kdy vezmu papír do ruky a začnu psát. Růži z papíru, dala si do hlasu